zadní rána, vazoune! Tak zatím, vazoune! Zítra touhle dobou! Hej, vazoune, zase jsi zmlátil nějaký desetiletý dítě? Já aspoň nebrečím ze spánku. Nezabíjej Cedrika! O čem to mluvíš? Hele! Co to děláš? Já nic nedělám. Ale ne. Zastav to! Expecto Patronum! Nebezpečí pro kouzelnické společenství? Byla to sebeobrana. Ahoj, Harry. Vidím, že se členům řádu podařilo přivést tě sem v bezpečí. Jo, jen co jsi zbalil. Tak zatím, Harry. Dobře, díky, Tongsová. Vítej na Grimaldově náměstí 12. V hlavním štábu Fenixova řádu. Jakého řádu? To je tajná společnost lidí, kteří bojovali proti Voldemortovi. Ukážu ti to tady. Co jsi dělal celé léto? Já jsem nedělal nic. Za to ty jsi v hlavním štábu řádu musela pěkně užít. Tak vzrušující to není. Většinou jsme uklízeli kvůli mamce. Paní Weasleyová je žhavá do uklízení. Mohl bys mi trochu pomoct? Musím přemístit všechny věci tamhle ke zdi, aby mohla mamka vytřít podlahu. Do toho, Harry. Teď už nejsi u Dursleyových. Tady můžeš používat kouzla. Doporučoval bych kouzla Accio a Depulso. To by se hodilo, ale tahle kouzla jsme ještě nebrali. Dělej to po mně. Napřed si procvičíme Accio. Ukážu ti to na tamté židli. Nejdřív na tu židli musíš zamířit. Potom takhle mávneš hůlkou a proneseš Accio. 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 Výborně. Teď to ještě ukaž Ginny. To zvládneš. Mávej hůlkou opatrně. Úžasné, Harry. To je ono. Předveď mi to znovu. Tohle mi urychlí práci. Možná to dokonce stihnu dodělat před večeří. Accio je skvělé k přitahování věcí. A Depulso použiješ, když něco potřebuješ odtlačit. Stačí jednoduše zamířit, takhle mávnout hůlkou a pronést Depulso. Depulso! Neměj strach, naučíš se to. Jen to ještě zkoušej. Depulso! Jsi šikovný, Harry. Teď zkus další. Měl by ses víc soustředit na pohyb hůlky. To zvládneš.
Zkus to ještě jednou, Harry. To se naučíš. Tak se mi to líbí. A teď ještě jednu. Neměj strach, naučíš se to. Jen to ještě zkoušej. Měl by ses víc soustředit na pohyb hůlky. To zvládneš. Depulzo! Takže máme přemístit všechno tady odsud. Tamhle? Přesně tak. Snad mamka přestane aspoň na 5 minut hudrovat. Neviděli jste Rona nebo Hermionu? Mamka nám všem dala nějakou práci. Budou někde tady. Pojďme je najít. Zatím ahoj, Ginny. Jak ses měl v létě? Vsadím se, že ty ses měla v létě líp než já. Zavřený u Dursleyových. Museli jsme Brumbálovi slíbit, že ti nebudeme psát. Myslel, že to tak bude nejlepší. Byl opravdu rozlobený, když se doslechl o mozkomorech. Kdybych nebyl zavřený u Dursleyových, možná by k tomu nedošlo. Tebe Molly taky zapřáhla do domácích prací, Hermiono? Musím tohle opravit. Tak my ti s tím pomůžeme. Na tuhle práci je nejlepší kouzlo reparo. Dívej se na mě. Zamysl na věc, která je rozbitá. Potom takhle mávni hůlkou a řekni reparo. Reparo. Reparo! Opravíme teď další věc. Dobrá, dáme to tu do pořádku dřív, než by řekl švec. Buď trpělivý, já vím, že to dokážeš. Výborně. Opravíme teď další věc. Dejme to tady do pořádku, než začne Molly zase hudrovat. Dobrá, trochu ti s tím pomůžu. Reparo, rád ti s tím pomůžu. Vážně, je tu děsný nepořádek. Co kdyby Kráturovi někdo pomohl? Krátura by nedovolil, aby dům jeho milované paní poskvrnil jiný domácí skřítek. Kdo je Krátura? Zdejší bláznivý domácí skřítek. I další tvoji přátelé by tě rádi viděli. Pojďme je najít. Co se stalo s těmi mozkomory? Říkal jsem si, že u Mudlu budeš bezpečí. Máš štěstí, že tě Lupin nenaučil expecto patronum. To jo, mám štěstí. Mám štěstí, že mě vyloučí z Bradavic za to, že jsem zabránil mozkomorovi, aby mi dal polibek. Budeš zpátky v Bradavicích 1-2. To nebudu, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme ti s tím pomoct. Wingardium Leviosa. To je zdvihací kouzlo.
Pozorně se dívej. Zaměř hůlkou na to oblečení a potom s ní takhle mávni. Wingardium Leviosa. Teď, když jsou ty šaty ve vzduchu, můžeme s nimi takhle pohybovat. Když ty šaty chceš dát do kufru, jednoduše přerušíš kouzlo. Wingardium Leviosa! A je to. Co nevidět, to budeme mít hotové. Jde ti to, Harry? Kouzlíš dobře. A už to umíš. Teď zabalíme všechny ostatní věci. Wingardium Leviosa! Díky. Nechápu, jak se ty věci vždycky rozmístí po pokoji. Kouzlo Wingardium Leviosa. Hodí se, když potřebuješ přesunout nějaké věci, nebo udržet Ronovi ponožky dál od těla. Hermiona to nastudovala. Říká, že tě nemůžou vyhodit. Jo? Co tam vůbec ti mozkomorové dělali? To je velice dobrá otázka. Musím jít na poradu řádu. Ty tu zůstaň a promluv si s kamarády, Harry. Jestli pak na té poradě půjde o něco důležitého, pojďme najít ostatní. Dobrý večer. Všichni vás očekávají, jsou tamhle. To je Brumbál. Myslíš na to, na co já? Můžeme používat neviditelný plášť. Stejně je pořád obtížnější udržovat dostatečnou stráž. Víte, jakou důležitost tomu Voldemort přikládá. Musíme najít způsob. Voldemort chce získat nějakou zbraň. Možná něco, co dokáže zabít spoustu lidí. Pšt, schůze skončila. Rychle zalezte do postele, než nás mamka chytí. Doufám, že to má naše strana. Ať je to cokoliv. Jo. Už tam budu. Jsem skoro. Tam, Harry. Soudní syn číslo 10, celý starostelec, je kvůli drobnému přestupku kouzlení nezletilý? Ticho, ticho! Všichni ti, kdo souhlasí s obviněním! Dále bych rád přivítal naši novou učitelku obrany proti černé magii, profesorku Dolores Umbridgeovou, která... Děkuji vám, pane řediteli. Ministerstvo kouzel od jak živa považuje výchovu a vzdělávání za životně důležitou věc. Ačkoliv je důležité potlačovat samoučelné novoty, je třeba udržovat rovnováhu mezi starým a novým. To bylo velice zaučné. Mně to znělo jako spousta žvástů. To důležité bylo mezi těmi žvásty schované. Děkuji vám, profesorko Umbridgeová. Vítám vás i všechny nové studenty zde v Bradavicích. Rozkoušek NKU je noční můra. Poslouchej, Rone. Blahopřeju, že se stal novým prefektem. Vůbec jsem nečekal, že to budu já. Myslel jsem, že jim budeš ty. Kdepak, já jsem způsobil spoustu potíží. No jo. Poběž, měli bychom jít do společenské místnosti. Čau. Čau, Harry. Všimli jste si vy dva, že tu není Hagrid? Určitě dělá nějakou práci pro řád.
Mluvte potichu. Tiše, Georgi, mohl by nám strhnout body. No nic, jestli si nepospíšíš, Hermiona bude mít špatnou náladu. Tak, co s tím uděláme? Není úplně nejbystřejší. Slavnostně přísahám, že není nejbystřejší. No jasně, pober tu v plánek. Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Neplecha ukončena. Měl bys jít nahoru. Víš přece, jak se Hermiona tváří, když jdeš pozdě. Jak myslíš? Ahojky, Harry. Ahoj, Jo. Víš, chtěla jsem tě jenom pozdravit. Užil jsi léto? Teda kromě toho disciplinárního řízení a kromě toho, že tě málem vyloučili. To je oznak tornád? Snad jim nefandíš. Ale ano, fandím. No nic, tak zatím, Harry. Lidi začali tornádům fandit teprve po tom jejich vítězství v lize. Pojď, jdem do společenské místnosti. Nenechávejme Hermionu moc dlouho čekat. Studenti. Heslo? Já ho neznám, a ty? Myslel jsem, že ty ho znáš. Co pak se ho prefekti nedozvídají předem? Ale jo, bylo to něco jako... A víš co, já nevím. Řekli nám hromadu věcí. Skvěle. Tak jak se tam dostaneme? Kdo nezná heslo, nesmí dovnitř. Jo, jasně. Tak pojď, najdeme někoho jiného z Nebelvíru a zeptáme se ho na heslo. Během prázdním to byl takový klid. Nikdo nebyl napaden, nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. Ahoj, neznáš náhodou heslo do společenské místnosti? Mimbulus Mimbletonia. Správně, splnil jsi mou prefektskou zkoušku. A teď padej, prcku. Heslo? Mimbulus Mimbletonia. Správně. Mě obvinili, že jsem vypila všechny čokoládový likér. Taková trzost. Vy jste tak dlouho, vy dva. Měli byste se podívat na nástěnku. Udělal si nový objev, Harry? Uršulo, ano, něco jsem našel. To
je přece nový objev, hlupáčku. Po celých Bradavicích je spousta věcí, které můžeš objevit. Měl by ses dobře dívat kolem sebe. S naším štěstím najdeme leda tak další tajemnou komnatu. Akorát tentokrát bude plná pavouků. Pavouků ne. Zvláštních věcí. Věcí, které většina lidí nikdy nevidí. Chceš říct, že tu je další komnata? Komnata ne. Spíš taková místnost. Našla jsem ji, když jsem se schovávala v potrubí. Pokaždé, když někdo udělá objev, objeví se v té místnosti zvláštní věci. Zvláštní tajné věci. Paráda! A kde je ta místnost odměn? O, jistě, jen se zeptejte Uršuly. Uršula vám všechno poví. Ta místnost je přece tajná. Budete ji muset objevit sami. To je neuvěřitelné, že? Jo, nemůžu uvěřit, že máme v pondělí dvouhodinovku lektvaru. Měli bychom najít Nevila. Vsadím se, že se na rozvrh ještě nedíval a za chvíli máme tu babu Umbridgeovou na obranu proti černé magii. Možná je čas podívat se na ten tvůj plánek. Depulzo! Wingardium Leviosa! Čauky. Ahoj. Přála bych si, aby mi vyčistili rám. Nemohl byste si promluvit s domácími skřídky? Zkoušela jsem o to požádat slečnu Grangerovou, ale ta mi dala dlouhou přednášku o nějakém spožůsu. Nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. Atio! Řekl mi pucatá dámo. Já dáma sice jsem, ale on není žádný gentleman. Opravdu bych měla navštívit Violet. Atio! Během prázdnin to byl takový klid. Nikdo nebyl napaden, nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. Hmm.
dámo. Já dáma sice jsem, ale on... Nuže, nuže, vidím, že jste slečnu Grangerovou našli. Neměli byste se vydat na hodinu obrany proti černé magii? Ta nejnovější členka profesorského sboru nevypadá jako někdo, kdo strpí pozdní příchody. Během prázdnin to byl... Nikdo nebyl napaden, nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. To buclatá dáma, to je ale obrázek, co? Podívejte se na tohle pozadí. Mohli mi sem dát aspoň knihovnu nebo kulečníkový stůl? Tamhle ten má na pozadí celé fanfrpálové hřiště. Ale co já tady mám dělat? Přijměte mou radu, Harry. Jestli si někdy necháte namalovat vlastní portrét, dejte pozor, aby ho nepověsili vedle takové staré kozy, jako je tamhleta. Wingardium Leviosa! Dobrý, kámo. Opravdu bych měla navštívit Violetu. Během prázdnin to byl takový klid. Nikdo nebyl napaden, nikomu nebylo ublíženo a nikdo nezmizel. Řekl mi buclatá dámo. Já dáma sice jsem, ale on není žádný gentleman. A pak mě obvinili, že jsem vypila všechen čokoládový likér. Taková Fanfrpál je ta nejbáječnější věc na světě, že je to tak? Hrál jsem úplně všude, víš?
No, ano, u velkého schodiště, v síni tapiserí, všude jsem hrál. Škoda, že my dva nemůžeme hrát fanfrpál spolu, Harry. Ah, jaké já jsem hrál zápasy.